Ahoj pejskaři, kinologové a milovníci psů. V jednom z posledních videí jsme si ukázali hned několik tipů, jak zabavit svého pejska doma. No a jedním z nich byl čmuchací kobereček. Čmuchací kobereček se dnes dá koupit již na některých e-shopech, případně od malých výrobců, kteří se prezentují třeba na Facebooku. Pokud chcete ušetřit a ještě popustit úst do svojí kreativitě, nejlepší je vlastní výroba. Dnes vám ukážu dva způsoby, jak si můžete čmuchací kobereček vyrobit. Pojďme na to. První variantou je, že jako podklad použijete plastovou mřížku. Co zakoupit jako základnu? Možností je více. Já tu mám obyčejnou plastovou podložku do dřezu. Ta vás vyjde zhruba na 20 až 30 korun. Její nevýhodou pro někoho může být velikost. Většinou má délku strany zhruba 28 až 30 cm. Pan Google mi našel i větší obdélníkové podložky do dřezu, takže to je taky cesta, ale ty asi nebývají tak často k sehnání. Já jsem zkoušela například i takovou gumovou rohošku, ale ta hodně smrdila a nechtěla vyčichnout, takže to jako úplně pro citlivý psí nosánek nebyla cesta, ale třeba vás napadne ještě něco jiného. Pokud máte fajn tip, klidně se s námi můžete podělit do komentářů. Další věc, co budete potřebovat, je flisová deka. Já je kupuji v prodejně Kik za 79 korun jedna, mívají různé barvičky, které sezóně obměňují. Teď jsem jako poslední koupila tuhle korálovou, mám tady zbytky modré a zelené. Takže ty taky využijí. Samozřejmě můžete použít i nějakou starou deku, co už máte doma, pejskovi to rozhodně vadit nebude. Pak už vám chybí jenom dostatečně ostré nůžky a pravítko. Krok první je nastříhat si z flisové deky proužky. Já už to mám pár předstříhaných. Délka se zpravidla doporučuje 12 až 25 cm pro malé psíky kratší a pro velké psíky ty delší. Já osobně mám ráda alespoň 20, klidně i 30 cm. Líbí se mi to víc a přijde mi, že si v tom ten pejsek může víc rochňat čumákem. Také můžete namíchat pruhy o různé délce, což dodá tomu koberečku zajímavější strukturu pro toho pejska. Další možnost je půlku koberečku udělat s delšími pruhy a druhou půlku s těmi kratšími. Když budete ty proužky stříhat, vůbec si nedělejte starosti s tím, zda jsou opravdu krásně rovné, protože ty nepravidelnosti se v tom koberečku fakt ztratí, jo? Takže žádný stres, prostě. Jak to stříhnete, tak to použijete, psovi je to úplně jedno a stejně to ve výsledku, jak to bude hustý, bude vypadat hezky, tak jako tak. Když máte proužky připravené, začnete je vázat úplně jednoduše do dírek v podložce. Stačí používat jednoduchý uzel, ono to bude držet, nebojte. Tak. Takhle. Jo, takhle úplně jednoduchý uzel. Takhle vypadá můj rozdělaný kobereček na mřížce. Zezadu takto. Ty jednoduché uzly je lepší moc neutahovat, ať vám tam zbytečně nevznikají mezírky. Já jdu takhle čtverce barevnou kombinaci vždycky a míchám tam ty barvy, co mi zbyly. Můžete dělat třeba proužky nebo střídat vždycky ty barvičky a nebo si myslet třeba i nějaký obrazec. Takže vždycky prostrčím. Zase prostrčím. Zrovnám si zhruba na střed, otočím, ještě to tady takhle narovnám, tak, táhnu nemoc a hotovo, jo? Ještě jeden, takže zase prostrčím do té dírky, kde už jeden proužek mám, do vedlejší, tak. Narovnám to zhruba na prostředek, udělám uzlík, neutáhnu příliš a mám další. Na netu najdete různé návody na ty celolátkové koberečky, nejčastěji tam používají plátno jako podklad. Mně se s ním nechtělo schánět, takže se pustím do výroby celoflísového, kdy vlastně tu základnu vystříhnu z té flísové deky, udělám do ní dírky a těmi budu zase protahovat proužky. Já zkusím kruh s tím, že aby to nebylo úplně od oka, tak obkreslím lavor. Pak vemte pravítko a udělejte si značky v místech, kde budou dírky. Rozestupy mezi dírkami nechte zhruba 3,5 cm.
s tím, že dírka bude mít zhruba 1,5 cm, taková jako čárka, vždycky to prostříhnete nůžkama. Proužky tentokrát nastříhám 3 cm široké a 20 cm dlouhé a budu vázat dvojitý uzel. Teď se podíváme, jak vážu ten celolátkový, ten vypadá takhle, není tak hustý, je trochu kratší. Ten už mám skoro celý navázaný, jak vidíte. Ze zadu vypadá takhle. Ještě mi tady zbylo pár dírek, tak si ukážeme, jak tam navazuji. Prostrčím. Taky prostrčím. Tak. Otočím. Srovnám zhruba na prostředek, pokud není. Lehce utáhnu. Tady vážu dva uzlíky. Ten první utáhnu opravdu jen lehce, aby to zbytečně nekrabatilo tu látku, jak vidíte, tak ty jsou opravdu volné, ty uzly. A ten druhý, který tam dělám, tak ten už utáhnu trošičku víc. Takhle, jo. Takže tady ten takto. Pokud se vám video líbilo, dejte nám palec nahoru a sdílejte jej dál. A pokud jste ještě neklikli na tlačítko odebírat, je nejvyšší čas. V příštím videu se podíváme na to, jaké zdravé alternativy pro žvýkání můžete vašemu pejskovi dát místo tzv. Buvolích kostí. Protože ty pro vašeho hafana moc zdravé nejsou. Těším se zase za týden, ahoj!